Vítejte u tutoriálu, ve kterém si ukážeme, jakým způsobem můžeme dodat do fotek kontrast, a to vyloženě nedestruktivní metodou, která vám neponičí původní obrázek. Já si otevřu fotku, na které to budu ten postup demonstrovat. Jde o fotku Brooklynského mostu a Manhattanu při západu slunce. Tak, fotka se nám nahrála. Tak, v tuto chvíli na tom obrázku, přestože je takřka dokonalý, tak některé části by chtěly trošku zesvětlit a některé zase stmavit, aby ten obrázek dostal větší kontrast. Postup je celkem jednoduchý. V prvním kroku zvolím menu Select, Color Range, vyberu z roletové nabídky světla, Highlights, tisknu tlačítko OK. Vidíte, že na obrázku jsme vybrali světla. Vytvořím si novou vrstvu. U té vrstvy změním režim prolnutí na overlay, který něco víc zvětšuje výsledný efekt, a zmenším průhlednost asi na 20%. Schválně dávám vyšší hodnotu, při těch výsledných úpravách dávám přednost menším, něco okolo 10%. Tak. V tuto chvíli mám vytvořenou vrstvu pro světla. A do této vrstvy přidám bílou barvu. To se dělá pomocí nabídky Edit, Fill nebo Vyplnit, a vybereme bílou barvu. Tak, v této chvíli se nám do obrázku vložila bílá barva, nebo do té vrstvy, a nyní předchozí výběr světel proměníme v masku pomocí speciálního tlačítka Add Layer Mask. A nyní se můžete podívat, jaký je výsledný efekt. Je vidět v této oblasti nad mrakodrapy, kde došlo k určitému zesvětlení. Ještě existuje jako jeden typ, který se dělá, a to, že se ještě zlepší prolnutí té masky, a to se dělá pomocí posuvníku Feather, a v něm stačí dát hodnotu něco okolo 50–75 pixelů. To ještě tu masku o něco vylepší přechody. Tak, v tuto chvíli máme teda zesvětleno automaticky a nyní přikročíme k stmavení. Na začátku musíte vybrat tu vrstvu, nikoliv tu masku u té vrstvy Highlight. Tak, opětovně menu Select, Color Range, a teď na místo Highlights vyberu Shadows. Jak vidíte, Photoshop vybral tmavá místa na fotce. Udělám si novou vrstvu nazvu Stíny, Shadows, opětovně změním mód na Overlay, průhlednost snížím na 20 a do této vrstvy vyplním černou.
Takže fill, edit, fill, content black. Tak vidíte, že do obrázku se mi vložila černá, ale já to ještě vylepším pomocí masky, kterou jsem si předtím udělal tím výběrem stínů. A ještě tu masku, jak jsme si řekli i předtím u těch světel, tak zlepším ty přechody, tam těch 75 pixelů na ten přechod. No a nyní vidíte, že ten obrázek jako takový, pokud bych zmáčknul tlačítko Alt a vybral vrstvu Background, tak vidíte, jak vypadal před úpravami. Teď vidíte, jak vypadá po úpravách. Několikrát zopakuju. Je vidět, že došlo k stmavení hladiny, která je zastíněná mostem, což si myslím, že je to správné, protože světlo přicházelo přes ty mrakodrapy a rozhodně ta hladina nebyla tak světlá jako na tom původním obrázku. V této chvíli už stačí udělat jenom nějaké finální úpravy, jako třeba přidat S-křivku. Tu S-křivku doporučuji dělat v módu prolnutí luminozity, světelnost, tak, aby se ovlivňovaly jenom světla stíny, ale neovlivňovaly se výsledné barvy. Takže uděláme malou S-křivku, mírnou S-křivku, tak, aby jsme tomu obrázku ještě o něco pomohli. A nyní si můžeme podívat, jak vypadá finální úprava. Pěkné. Tak, to je pro dnešek vše.